Ahoj lidi, vítejte na kanále Labyrintem minulosti, dnes u dalšího dílu série Nemoci v dějinách. Pojďme společně sestoupit do chodeb labyrintu a poodhalit jejich tajemství. V dnešním díle se společně podíváme na tyfus. Co je tyfus? Tyfus jsou v podstatě dvě choroby. Máme břišní tyfus a pak skvrnitý tyfus. Proč je říkám tedy dohromady? V minulosti se tyto dvě choroby považovaly za jednu a tu samou. Břišní tyfus je způsobovaný bakterií Salmonella typhi a přenáší se vodou nebo potravinami, které byly kontaminovány lidskými fekáliemi. Oproti tomu skvrnitý tyfus, ten způsobuje bakterie Rickettsia provazeki a je přenášený vší šatní. Symptomy obou chorob jsou velice podobné. Nemoc je provázená bolestmi hlavy, kloubů, svalů, vysokými horečkami a vyrážkou. U toho skvrnitého tyfu je vyrážka velice výrazná, jedná se o červené skvrny, které mohou mít velikost čočky nebo blešího bodnutí. Pokud se nemoc neléčí, tak u břišního tyfu je zde úmrtnost 10 až 20%, u skvrnitého je to 10 až 40%. Obě nemoci mají jedno společné. Velice se jim daří v oblastech, kde je špatná hygiena a velká koncentrace lidí. Tyto dvě choroby tedy představovaly veliký problém v 19. století v průmyslových oblastech. Díky zahnívajícím stokám a přetékajícím žumpám se velice dařilo bakterii způsobující břišní tyfus, která tím kontaminovala hladinu spodní vody a dostala se tak do studní. Nejednalo se ale pouze o problém chudinských čtvrtí. Například v 19. století byl problém s přetékajícími žumpami opravdu všude přítomný. Týkal se například i zámku ve Windsoru, kdy pokud stoupla hladina Temže, tak okolí zámku zaplavily nespracované splašky. Zaměstnanci pak fekálie nabírali vidlemi a hrnuli je zpátky do řeky, což samozřejmě ničemu nepomáhalo. Ačkoliv nemoc byla problémem hlavně v chudinských oblastech, tak mohla postihnout opravdu každého. A přičítáno to bylo hlavně špatnému vzduchu, což přineslo označení malária, tedy v překladu doslova špatný vzduch. Toto označení se mimochodem používalo pro každou chorobu, která souvisela se špatnou hygienou v té době, protože vedlejším produktem jsou právě zapáchající výpary. Do počátku 19. století se pro břišní i skvrnitý tyfus používalo jedno označení tyfus. Ve 30. letech 19. století přišel francouzský lékař Pierre Louis s označením tyfoid právě pro břišní tyfus. Tyfoid znamená jako tyfus. Jako jeden z mála tedy začal rozlišovat břišní a skvrnitý tyfus, ale s žádným konkrétním objevem nepřišel. Bakterii způsobující břišní tyfus objevili a kultivovali v 80. letech 19. století vědci v Německu. Počátkem 20. století se potvrdilo, že nemoc je přenášena pomocí fekálí, které kontaminují zdroje vody nebo jídla. Zároveň Robert Koch zjistil, že někteří lidé, kteří se nakazili, tak i po určité době, kdy jsou vyléčení, tak jsou stále infekční. Zjistilo se tedy, že 2 až 3% jedinců jsou aktivními přenašeči i poté, co už nemoc prodělali. To byl například případ takzvané tyfové Mary. To byla irská kuchařka, která se nakazila břišním tyfem. Poté, co se vyléčila, tak kamkoliv, kam přišla, se objevil v oblasti břišní tyfus. No a následně se zjistilo, že je právě aktivním přenašečem. V souvislosti se snahou zlepšit hygienické podmínky se začaly prosazovat zákony a různé kampaně na zlepšení zdravotní péče a zlepšení hygienických podmínek. Začala se oddělovat pitná voda od té zamořené splaškové, dále se prosazovalo mytí rukou a potravin, převařování vody a ochrana potravin před mouchami. Tyfus představoval největší problém během válečných konfliktů, například v burské válce nebo ve španělsko-americké válce. Během španělsko-americké války šéf tehdejší armádní komise pro boj proti tyfu Walter Reed
prokázal souvislost mezi tyfem a mouchami. Nechal nasypat do latrín vápno a mouchy, které tam sedaly, tak si namočily nožičky právě do toho vápna a nechávali obtisky na potravinách pro mužstvo. První vakcína proti břišnímu tyfu byla k dispozici během první světové války a díky prosazování očkování v řadách britského a amerického vojska došlo k zabránění obrovské epidemie. Nemoc ale tvrdě postihla Rusko ve 20. letech 20. století. Vakcína se využívala i po druhé světové válce, kdy byla v roce 1948 nahrazena účinnějším lékem, a to chloramfenikolem. Od počátku 20. století ale počet epidemií břišního tyfu klesá. Ve vyspělých zemích se téměř nevyskytuje. Poslední větší epidemie břišního tyfu se objevila v roce 1964 ve skotském Aberdeenu. Tyfus pravděpodobně pocházel z konzerv hovězího lunchmeatu, který byl dovezený z Argentiny. Ve vyspělých zemích se břišní tyfus téměř nevyskytuje. Obrovský problém ale představuje v chudších oblastech Afriky, Asie a Jižní Ameriky. Dnešní odhady hovoří přibližně o 17 milionech případů ročně. To se ale týká právě těch chudých oblastí. Například v roce 2006 bylo v České republice registrováno 9 případů břišního tyfu. 6 pocházelo od přistěhovalců z Asie, další 3 lidé se nakazili během dovolené v zahraničí. V dnešní době je, co se týče břišního tyfu, problém s antibiotiky, protože některé kmeny začínají být vůči antibiotikům rezistentní. Důležitý je přístup k nezávadné vodě a zlepšení hygienických podmínek. Teď tedy blíže ke skvrnitému tyfu. Jak již jsem říkala, tak přenášen je pomocí vši šatní. Nemoci se také říkalo vězeňská, námořnická nebo lodní horečka, podle toho, kde se nemoc vyskytovala. A obrovským problémem byla právě mezi vězni. Snadno se šířila například během soudních přelíčení. Aby zabránili rozšíření choroby, tak někteří věřili, že je třeba rozvěsit aromatické byliny, česnek nebo ocet právě po soudní síni. Skvrnitý tyfus se nejvíce rozmáhal opět v chudinských oblastech, v průmyslových oblastech, kde je špatná hygiena a velká koncentrace lidí, ale také během chladnějších období. Vši mají totiž velice rádi teplé oblečení a pokud bylo chladno, tak lidé na sebe dávali několik vrstev, především bavlny a vlny, což je ideální prostředí právě pro veš šatní. Díky špatné hygieně, kdy se lidé nemyli a chodili v nepraném oblečení, tak se nemoc snadno šířila. Díky infikovaným výkalům si člověk zanesl bakterii způsobující skvrnitý tyfus do krevního řečiště. A to buď škrábnutím, tedy kůží, anebo vdechnutím suchých výkalů, například z ložního prádla. První bezpečně doloženou epidemií skvrnitého tyfu je epidemie ve Španělsku koncem 15. století během takzvané rekonkvisty. Je možné, že nemoc se vyskytovala už dříve, ale v zápisech jsou ty popisy symptomů tak obecné, že nemůžeme s určitostí říci, zda se skutečně jednalo o břišní tyfus nebo o nějakou jinou infekci. Termín tyfus se používá od 18. století. Je to z řeckého tyfos, což znamená kouřový nebo mlhavý, protože jeden ze symptomů skvrnitého tyfu je otupělost nebo malátnost pacienta. Skvrnitému tyfu se také dařilo během válečných konfliktů právě díky špatné hygieně. Například v kombinaci s kurdějemi nebo úplavicí a dalšími chorobami si mnohdy vyžádala více životů než samotný konflikt. S velkou epidemií skvrnitého tyfu se například setkáváme v roce 1812 během Napoleonova tažení do Ruska. Z 600 000 mužů zbylo díky epidemii a právě ruské zimě kolem 30 000 mužů. Ti pak šířili skvrnitý tyfus dále po Evropě společně s ruskými bojovníky, kteří napadali francouzské vojáky. Nemoc se velice rozmáhala například při hladomorech, jako byl hladomor a neúroda v Irsku. Irové, kteří emigrovali, pak nemoc převáželi společně
do dalších oblastí, například Severní Ameriky nebo Anglie. Veš šatní, tedy přenašeč skvrnitého tyfu, byl objeven v roce 1909. Zjistilo se tehdy, že pacienti, kteří jsou umytí a oholení v čistém oblečení, nemoc dále nešíří. Díky tomu se začalo prosazovat hromadné odvšivování. Například důležité bylo odvšivovat vojáky v aktivní službě. Skvrnitý tyfus se samozřejmě objevil i za první a druhé světové války. Za první světové války sužoval skvrnitý tyfus především východní frontu, konkrétně oblast Srbska. Například v roce 1914 měl skvrnitý tyfus na svědomí 150 000 životů. Obrovská epidemie nastala po první světové válce v oblasti Ruska, respektive Sovětského svazu. Mezi lety 1917 až 1922 se objevilo 20 až 30 milionů případů. 3 miliony lidí pak na chorobu zemřeli. To vedlo mimo jiné k tomu, že Vladimír Iljič Lenin v jednom ze svých projevů prohlásil, že buď socialismus zvítězí nad vší, nebo veš porazí socialismus. Během první světové války byla na západní frontě přijímána řada opatření právě k zamezení šíření skvrnitého tyfu. Byly to například pojízdné laboratoře, prádelny a odvšivovací stanice. Odvšivování se týkalo jak vojáků, tak válečných zajatců a zahrnovalo dezinfekci prádla parou a plyny a následně zasypáváním pudrem. Na západní frontě se téměř epidemie skvrnitého tyfu nevyskytovala. Byla tam rozšířena jiná choroba, takzvaná zákopová horečka nebo také pětidenní horečka, která má ovšem nízkou úmrtnost a je přenášena také vší šatní. I přes veškerá odvšivovací opatření představovaly vši obrovský problém. Například někteří vojáci byli tak zoufalí a snažili se vší jakkoliv zbavit, že típali cigarety právě o vši. Mezi první a druhou světovou válkou byla objevena první vakcína proti skvrnitému tyfu, se kterou přišel Harold Cox v roce 1937. Také byl objeven první insekticid DDT, který se ukázal jako velice účinný právě proti vši šatní. Díky vysoké účinnosti DDT se na odvšivení stály dlouhé fronty. DDT pak bylo aplikováno práškem pomocí foukačů. DDT například pomohl zastavit epidemii skvrnitého tyfu v Neapoli v roce 1943. Obrovský problém pak představoval tyfus v nacistických koncentračních táborech. Například na tuto chorobu zemřela Anna Franková, v kombinaci tedy s hladem a špatným zacházením. Po druhé světové válce se začala prosazovat léčba širokospektrými antibiotiky a nemoc postupně ustupovala. Skvrnitý tyfus se vyskytuje i v dnešní době. Jsou to především některé oblasti Afriky, pak například v Himalájích nebo oblast And. Jsou to tedy chudé oblasti, kde je chladnější počasí. Tak to je pro dnešek vše. Pokud se vám video líbilo, tak určitě lajkujte, sdílejte, komentujte nebo odebírejte. Díky za pozornost a zase příště. Ahoj!